pomoc! Ach, můj bože, pane, zachraň mě! Ne. Co? Včera si říkal, že svůj život nenávidíš. Ano, ale chci žít. Zachraň mě, prosím. Jsem připravený to napravit, jen mi řekni, co mám dělat. Nepřehlušuj můj hlas. Nerozumím, co to znamená? Hlas uvnitř tebe, který ti vždy říká, co máš dělat, když máš na výběr. Když uděláš něco špatně, začneš sebe i svůj život nenávidět. Miluji tě a chci, abys byl šťastný, ale klíč k tvému životu je ve tvých rukou. Ježíši, prosím, dej mi další šanci. Ježíši! Ježíši! Oh.